Chcete vědět, co v současnosti hýbe ekonomikou? Docent Petr Budinský, prorektor Vysoké školy finanční a správní, vás během několika minut provede těmi nejdůležitějšími událostmi, zaostří na aktuální ekonomickou situaci a nastíní také výhled na další dny. Dobrý den, mám velkou radost, že se scházíme u dalšího dílu našeho podcastu Business Voice Market Insight a scházíme se už po páté, takže už to je taková docela hezká tradice. A dneska budeme přímo navazovat na ten čtvrtý díl, na ten čtvrtý podcast, takže doufám, že z toho máte ještě nějakým způsobem v paměti, případně, že se na něj ještě podíváte, protože tam jsme si popsali tu situaci, která se vlastně odehrála v některých amerických bankách Potom také Credit Suisse, Evropská banka, Švýcarská, by Švýcarsko není členem Evropské unie. No a konec konců začaly padat bankovní akcie. Či dnes už si nebudeme opakovat toto všechno vlastně, co k tomu vedlo, ale budeme se věnovat tomu, jaké právě mohou být důsledky, implikace. Protože je to takový spouštěč, jo? čili je to, v podstatě představme si tu situaci tak, jakože šlápneme na no led, který není úplně pevný, ten led trošku začne praskat a začnou se šířit ty pukliny. A to je právě ten dopad té, dopad pádu té banky, to je to praskání toho ledu. No a jde o to, jestli ten led bude praskat dál, anebo jestli ten FED v Americe, ve Spojených státech, udělá taková opatření dodáním té likvidity, že ohraničí to místo a že ty pukliny se nebudou dále šířit. A nebo druhý scénář je ten, že to je takový spouštěč a teď se objeví jiná banka někde a tak dále. A budeme hovořit právě o těch dvou scénářích, co se může odehrát dál. Protože vlastně to co se stalo v těch bankách ve spojených státech tak mohlo odstartovat nějaký proces a my si to celé ukážeme právě na tom jak reagovaly finanční trhy a uděláme to ve čtyřech oblastech Nejdříve se podíváme, jak reagovaly měny. To znamená, podíváme se na ten nejdůležitější pár, to znamená euro s dolarem. No a protože musíme zpátky také k nám do České republiky, to je pro nás důležité, abychom sledovali korunu, tak se podíváme na korunu vůči euru. Tím budeme mít cizí měny a přejdeme na dluhopisy. O dluhopisech už jsme tady hovořili několikrát, ale ten vývoj v březnu na dluhopisovém trhu je nesmírně zajímavý. Ten vyžaduje právě blížší komentář, takže to březnové dění krásně bude vysvětlit přes chování dluhopisů, jejich cen a jejich výnosů. Další v pořadí budou akcie. A stala se, děje se na akcích strašně zajímavá věc, protože ty bankovní akcie plus minus oslabují. Ukážeme si to jak na amerických bankovních akcích, nebo si to ukážeme na akcích právě. Credit Suisse nebo další banky, o které se v poslední době hodně hovoří, to je Deutsche Bank. No a ukážeme si i naše banky, tak jsem tam vybral ty banky, které jsou na našem trhu, či komerční banku, vybral jsem tam RST, podíváme se, jakým způsobem se vyvíjí. Poslední, čemu se budeme dneska jako věnovat, to jsou komodity. A zase mohli bychom se vracet k elektřině, která dál je levná, k plynu, který je dál levný. To už jsme si říkali několikrát. Či dneska si řekneme něco o dvou komoditách, o kterých jsme zatím hovořili málo. A právě to březnové dění je obě dvě právě dostalo i do popředí zájmu. A to je ropa a zlato. O zlatu jsme toho zatím moci spolu neřekli a myslím, že dneska je právě časy jako vývoj ceny zlata trošičku rozebrat. Tak dobře, tak pustíme se do toho. A jak už jsem řekl, nejdřív se podíváme, jaké jsou vlastně ty implikace a ty důsledky toho, co se stalo v těch amerických bankách. Mluvím teď o těch třech bankách, na které začínají na to písmeno S, ta Silicon Valley Bank byla ta nejdůležitější z nich. A ta situace vedla k tomu, že americký FED, to jenom opakuju, to, co jsem říkal posledně, nalil likviditu a přislíbil likviditu bankám, které by mohly být v podobných problémech, jako právě se do nich dostala Silicon Valley Bank. A uvědomme si, že to nalití té likvidity je vlastně a mohlo by být v určitém rozporu s tím, že ten FED zvedá úrokové sazby. Protože když FED před šesti lety, sedmi lety, když ty sazby byly nízko, a prováděla se politika ještě takzvaného kvantitativního uvolňování, tak ty sazby byly nízko, nalévaly se peníze do ekonomiky a nyní přes ty vyšší úrokové sazby se ty peníze stahují zpátky. Čili jinými slovy, ten boj proti inflaci znamená stahování těch peněz, zvyšování úrokových sazeb. A najednou FED začal lít zpátky ty peníze do systému. Což je v rozporu s tím zvyšováním. Čili teď jde o to, jestli dále vůbec budou se zvyšovat ty úrokové sazby. Pokud by praskliny v tom systému pokračovaly, tak Fed by pravděpodobně už vůbec ty sazby nezvýšil. Dokonce při právě rozšiřování těch prasklin v dalších problémech, lití dalších peněz, by začal snižovat velmi pravděpodobně úrokové sazby. Protože tam je to vlastně o tom, jestli by hlavní byl boj s inflací, jako to bylo dosud, a pak by se sazby zvyšovaly, a nebo jestli, protože po každé inflaci nastupuje recese, a to by právě byl spouštěč ty praskliny v tom systému, jestli naopak ten FED by neměl potom ty sazby rychle snižovat. No a protože nemůžete současně zvýšit sazby a snížit sazby, to je buď a nebo, tak ty centrální banky v čele s Fedem se budou muset rozhodnout. Jestli bude primární boj s inflací, pak by ty sazby dále zvyšovaly, což nepokládám za pravděpodobné dobře, tak by je možná nechali na té výši, na které jsou teď, ještě nějakou dobu. A nebo pokud převáží to řešení recese, No tak pak, naopak, sazby půjdou dolů a možná půjdou rychleji dolů, než jsme všichni čekali. Na no to se pak nebude týkat Fedu a bude se to týkat i vlastně situace u nás. Uvědomme si, že u nás se ta nejdůležitější úroková sazba, reposazba, nepohnula od 23. června minulého roku, kdy ta bank, bankovní rada, o tom jsme hovořili, je naposledy zvýšila na těch dnešních. 7%. No a těch 7% je tady s námi tedy o něco více než tři čtvrtě roku. Část ekonomů vyzývala dokonce někteří bývalí členové bankovní rady, aby bankovní rada zvýšila tu sazbu. To bankovní rada teda neudělala. Teď už si myslím, že je to malá pravděpodobnost, že by to teď ještě udělala. Či teď půjde o to, jak dlouho se ta sazba ještě udrží na těch 7% a nebo už půjde dolů. No a to je ta otázka, jak vlastně ta ekonomika bude v napětí, jak rychle přijde recese, protože pak ty sazby půjdou dolů, nejenom ve Spojených státech, ale i u nás. Ty finanční to trhy to do určité míry signalizují. Já to ukážu, tak jak jsem říkal, přejdeme ke kurzu koruny a v tom březnu se stala velmi zajímavá věc. Koruna, která teď dlouhodobě posilovala a dostávala se na hranice, na kterých nebyla 14 let, teď to bude 15 let, kdy koruna byla na tom svém historickém maximu 22,70 za 1 euro. Ta koruna se už dostala z těch 23,70, už teď na konci března se dostala už na 23,50, 23,47, čili. Nejsilnější úrovně teď vlastně v té současné době. Ale mezi tím v březnu najednou oslabila nad 24, a někteří analytici, novináři začali říkat, už ta končí vlastně silná koruna. Ale to byl důsledek toho, co se stalo ve Spojených státech a toho praskání vlastně toho ledu, jak jsem ho popsal. Takže ta koruna. Začala krátkodobě oslabovat, a za chvíli uvidíme, že něco podobného se začalo dít na dluhopisech, akcích, protože celý ten finanční trh je jako vlastně stavba, která je vzájemně provázána. A ta logika je ta, že to, co se děje na kurzech měnových, se promítá do dluhopisů a jejich cen, do akcí a jejich cen, a pak ještě komentujeme nějakým způsobem komodity ropu a zlato, jak jsem avizoval. Či v březnu, právě v důsledku toho praskání, koruna začala oslabovat, samozřejmě na 24 korun, 24,20. I kdyby to tak bylo a ta koruna by tam zůstala, to se vůbec nic neděje. Dokud koruna bude začínat 24 korun, myslím za jedno euro, tak pořád je koruna extrémně silná. Spíš tady řekněme, že ta koruna v nějakém střednědobém horizontu spíše trochu oslabí, protože ta vysoká inflace je vždycky předzvěstí toho budoucího oslabování té příslušné měny a tady Česká národní banka více méně tím, že sdělila, že drží silnou korunu, že silná koruna je protinflační, nejdřív ji držela intervencemi, potom slovně, tak je to něco jako kurzový závazek a ta koruna bude silná někde okolo těch 24 případně silnější ještě dokud ta inflace bude dvojciferná a teprve potom bude třeba mít nějaký prostor pro to oslabení. Či ta koruna oslabila krátkodobě, či velmi rychle reagovala na to, že se něco děje v tom systému. Když se to nějakým způsobem teď uklidnilo, koruna zpátky posílila a posiluje na úrovně ještě silnější, než byla před tím krátkodobým oslabením. Takže to je z hlediska, z hlediska měn. Z hlediska dluhopisů se stala podobná věc. Výnosy dluhopisů v předzvěsti toho možného poklesu úrokových sazeb začaly klesat. Možná tady to teď uděláme obráceně a řekneme si to na příkladě České republiky. V tom březnu ty výnosy na začátku byly někde okolo 5 na desetiletém dluhopisu. Potom začaly klesat a v okamžiku, příchodu té určité krize těch několika bank, tak jak jsme o ní hovořili, tak ty výnosy postupně klesly až na 4,4%. Někdo řekne z 5% na 4,4%, ale to je významné, to je 0,6%. A přibližně o 0,5%, či o půl procenta, klesaly výnosy dluhopisů ve Spojených státech, v dalších zemích, jako Předzvěst toho možného poklesu úrokových sazeb rychlého, pokud by to praskání v tom systému pokračovalo. To se ovšem nepotvrdilo, takže ty sazby se postupně začaly, ty výnosy, výnosová procenta, vracet na ty předchozí úrovně, takže v této chvíli z těch 4,4 ty výnosy na českém důlopisu stouply zpátky na 4,6 v Americe byla ta, v USA, byla ta situace trošičku komplikovanější, protože tam ty výnosy začaly létat nahoru dolů podle toho, jak se vynořila informace, jestli bude poskytnuta likvidita všem bankám, jestli to bude proti zástavě, nebo jestli se budou krýt možné ztráty z dluhopisů, které by ty banky měly, že tam jim dodá FED příslušnou likviditu a tak dále. Takže tam ty výnosy hodně začaly běhat nahoru a dolů, ale nakonec se stalo to, co v České republice, že ty výnosy se zvýšily zpátky někam na výnos 3,5, 3,5%, něco takového že ta situace na dluhopisovém trhu se uklidnila a ty výnosy po tom poklesu, což vytlačilo ceny dluhopisů nahoru, tak se vrátily zpátky směrem k těm hodnotám blízkým těm, který byly předtím, než začal ten systém praskat právě pro krizi Silicon Valley Bank. U akcí je situace složitější. U, akci, u akcí je situace taková, že po pádu akcí Credit, kredit Suisse, kde na začátku března stály 2,76 švýcarského franku a pak klesly na 0,80, čili na méně než třetinu, čili o více než dvě třetiny, tak Deutsche Bank ta také klesla, byť ne o tolik, ale klesly americké banky. Řeknu dvě silné Americké banky, které obě jsou v akciovém system, v akciovém indexu Dow Jones Industrial Average, a to banku Goldman Sachs a JP Morgan. Ty poklesaly v cenách, byť ten pokles u Goldman Sachs byl o něco menší, jenom než 10%, ale 10% by bylo hodně, a u banky JP Morgan byl přibližně 10%. U nás o něco méně klesla komerční banka, která na začátku března stála 750 korun přibližně a klesla na přibližně 700, čili o zhruba 50 korun, ale poměrně výrazně klesly akcie Erste také na 700 korun, ale ne ze 750, ale z 860. Čili ten pokles akcí RST byl výrazný. Takže tolik akcím, bank, u ostatních akcí, a zmíním ty americké akcie, se ale děje něco poměrně překvapivého. A to je to, že ty akcie rostou. Čili ta nastupující recese by měla ty akcie nějakým způsobem spíše poslat dolů. Na druhou stranu, já třeba zatím po, ze stupem akcí vidím to, pravděpodobné ukončení zvyšování úrokových sazeb. Ty silné akcie, ty mají teď prostor pro růst. A oni porostou a rostou a porostou právě proto, že už se přiblížil konec zvyšování úrokových sazeb. I kdyby ten systém dále nepraskal, tak ty sazby se pravděpodobně nebudou zvyšovat dál, takže to očekávání bude jenom, kdy se začnou snižovat. A pokud by krize v tom systému nějakým způsobem pokračovala, tak o to rychleji půjdou ty úrokové sazby dolů, to je ten druhý scénář a to vytlačí ty akcie opět zhůru. Takže akcie firmy Apple, to je firma s největší tržní kapitalizací, čili to znamená, že ta stojí nejvíc, ta v této chvíli stojí ta celá firma Apple, stojí teď něco jako 2,5 bilionu dolarů aby jsme si to uměli představit, tak HDP Spojených států je něco jako 23 bilionů a firma Apple stojí 2,5 bilionu, či více než 10, 10 porovnáno k HDP. Firma Microsoft, která šla z 246 dolarů na 280 za březen, tak ta má tržní kapitalizaci 2 biliony. Dolarů. Čili to jsou dvě akcie, dvě společnosti, které stojí každá z nich více jak 2 biliony dolarů. Google posíl z 90 na 100, Facebook ze 173 na 205 a Amazon z 92 na 100. Či březen? Je ve znamení růstu akcí a ten růst se může udržet, a konec konců při tom očekávaném postupném poklesu úrokových sazeb může vlastně na rozdíl od toho roku 2022, který byl ve znamení poklesu jak dluhopisů, tak akcí, tak už se v polovině roku můžeme počkat, mo dočkat možná i výraznějšího růstu cen mluvíme teďka globálně, celosvětově, růstu cen dluhopisů i akcí. Takže v tomto ohledu se pro kapitálový trh blízká na lepší časy. Já jenom připomenu, že to snížení úrokových sazeb je vlastně vždycky výborné, jak pro růst, budoucí cen růst dluhopisů, tak i akcí. Tak, poslední téma si už řekneme rychle. A to je cena ropy a cena zlata. Opět cena ropy signalizuje přicházející recesy, protože ropa z těch výšin 120 dolarů při začátku války na Ukrajině, kdy jsme řešili vysoké hodnoty pohoných hmot, ať to byla nafta nebo benzín u čerpacích stanic u nás, tak nafta z těch 120 se dostala pod 80. Dolaru Na konci března byla dlouho okolo 75 dolarů a to už vlastně vytváří poměrně příznivé ceny, vytvořilo to pokles cen pohoných mod i a nějakým způsobem ty ceny ropy reflektují to, že přichází recese a recese stlačuje ceny komodit. Stlačuje ceny komodit, ale u zlata toto neplatí. Protože zlato je jakási kotva, super kotva v době, kdy se něco děje. Pro zlato je psychologická hranice 2000 dolarů. Tu hranici překonalo třikrát a právě po třetí v této době. Poprvé, když přišel covid v srpnu 2020, zlato poprvé v historii překonalo hranici 2000 dolarů za trojskou unci. Po druhé, když začala válka na Ukrajině, a po teď, když nějakým způsobem začal praskat ten systém, či pokud bychom to měřili perspektivou ceny zlata, či ceny za jednotrojskou unci, tak možná i zlato signalizuje, že se teď něco děje. Na druhou stranu, teď, abychom byli optimističní, ta situace je poměrně sklidněná, ale už to, že se objevily praskliny toho systému, dává možnost, že ta varianta, o které jsme hovořili, to, že se začnou snižovat úrokové sazby dříve, než jsme třeba čekali, a růst dluhopisy a akcie se stává možná pravděpodobnější. Takže to by bylo pro dnešek všechno. Příště, bude to už zase za dva týdny, u toho dalšího šestého podcastu navážeme přímo na ty dnešní informace, znovu se podíváme, ale už na vybrané trhy, možná to bude zlato, možná to budou některé akcie, možná dluhopisy a podíváme se na to, kam se ten trh posunul. Můžeme čekat, že teď ten trh bude poměrně se hýbat a my budeme u toho. Takže mějte se moc hezky a pro dnešek se s vámi loučím. Jsme mezinárodní investiční skupina Progressus, která spravuje rozmanité portfolio inovativních firm a projektů. Podnikáme především v oblasti realitního developmentu a výrobního průmyslu. Máme zázemí v České republice, působíme po celé střední Evropě a chceme naše aktivity dále rozšiřovat na západ od našich hranic.